Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. Já jsem si kdysi koupil replikovej kryt zadního kluzánku nebo kryt zadního tlumiče na kejvačku. Klasická kejvačkovská replika. Úplně jsem na to zapomněl, jo? Koupil jsem si jenom jeden tenhle ten díl s tím, že to někdy prostě porovnám, jak to vypadá s originálem, a úplně jsem na to zapomněl, tak jsem se na to vzpomněl. Porovnáme to s nově nachromovaným originálem. Tohle je originál, tohle je replika. A samozřejmě vyzkoušíme, jak to sedne vlastně, porovnáme to s původním dílem a vyzkoušíme, jak to sedne na originál vlastně tlumič, jo, jako takové. Jinak na tenhle prostě nekoukejte, nevím, kde jsem ho vzal, prostě ho mám. Říkám, hodí se to samozřejmě, ale máme možnost to porovnat, takže to zkusíme namontovat tu repliku, porovnáme to s originálem, pořádně ji změříme, můžeme ji zkusit i zvážit. Jinak vy, co mě znáte, tak určitě víte, že já nemám rád repliky, nejsem zastánce replik, samozřejmě někdy si pomoct něčím můžete nebo musíte, hlavně třeba u předválek, ale tam ta kvalita těch replik je úplně někde prostě jinde, jo, protože to vyrábějí Češi, čeští nebo český zámečníci, a ta kvalita těch replik prostě na těch předválkách fakt někde jinde, kdežto tohleto, když jsem se ptal vlastně prodejce, kdo to vyrábí, tak on mě řekl, že to vyrábí, že neví, ale že to je asi Turecko. Turecko, turecká replika, jo, hele, to mluví za sebe, ale samozřejmě nechci to hned kritizovat, až to změříme, zvážíme, vyzkoušíme, tak teprve můžu dospět nějakému závěru. Jdeme na to, jdeme měřit, jdeme vážit, mám tady váhu relativně snad přesnou, nebo citlivou. Já když jsem si koupil tu repliku, tak už jakoby na první omák mě přišla do ruky, že je hodně těžká. Jo. Já zvážím tykon původní díl, taková orezlinka. Jo. Koukám, že tady není ten plastový ten kroužek, ale tak jako to nevadí. 117 gramů, já nevím, jestli to tam bude vidět, ale asi ne. Musíte mi věřit, jo. 117 gramů. Teď vemu tohle nově nachromovaný díl. 120, ok, takže to tak nějak odpovídá. Ale já teď vemu tu repliku a fakt ona mně přijde, že je těžší. Což si říkám, že by to třeba mohlo být dobře, protože ten kov jako takovej by mohl být třeba tlustší ze silnějšího plechu, jo. 149, 150 tam skočilo. Což opravdu, když držíte v ruce tyhle ty dva původní díl a repliku, tak ta replika turecká je fakt je do ruky těžká. Vnitřní průměr, originální díl, 49,3. Replika, 48. No. Takže jsme někde o skoro milimetr a půl jinde. Průměr vlastně tyhle tý díry, která, jo. Nemo to, aby i kvůli vůli, samozřejmě tam je ta vystředěvací podložka, jo, takže to úplně není až tak důležitý. Ale samozřejmě nemělo by se to nějak extrémně lišit. 33,7. 33,7. Replika. 33,7. To není možný. 33,7. Replika. 37. To není možný. Přátelé, tak tady už je něco špatně, jo, s tou replikou. Hele, další věc. Tenhle ten středící kroužek, který musíte dát dovnitř do toho kluzáku nebo do toho krytu tlumiče, takhle, kde vlastně tohleto, to osazení, se má opřevo vnitřní stranu vlastně toho zkoseného a ono to dělá to, že pak vevnitř v tom tlumiči je to tam takhle, tady přesto máte ten kryt a ta pružina, když se vlastně o to opírá, tak ta pružina se opře nejdřív o tohleto a přesně vám vykopíruje to zaoblení. Jo? Kdybyste to tam nedali,
tak ono se vám prakticky hned vymačká ten kryt toho kluzáku a samozřejmě to zničíme, jo. Do originál dílu to zkoušet nemusím, hele, tady hop, nově nachromovaný, krása, zkusíme do repliky, no, přátelé, tohle, to je konec, jo. Já to tam schválně třeba ještě tuškou jakoby dotlačím. A na tohleto se mrkněte. Já to zaberu jinak, aby bylo vidět, že vám nekecám. Hele jo, pohled číslo 2. Replika, prostě to tam nesedí. Já to otočím, ono to z toho vypadne. Vidíte to? Ono to tam ani jakoby nedrží vůbec v tom, takže já to tam přidržím teda prstem. Ono to úplně nevadí, že jakoby to má tendenci vypadnout. Ale ono to nesedne do toho osazení. To je... Tohle je za mě prostě opravdu šílenost. A ono je v poznání vidět, že ten vnitřek, jo. A když dám ten originální díl, on je úplně jinak na ohejbaný. Jo, to už je vidět, že to tam prostě nesedí. Ale já jsem se zařekl, že repliky prostě ne. No, jo, koukejte, ono to má úplně jiný tvar, ono je to prostě větší. Prostě to tam nesedne. To je ono. To ani jakoby nemá smysl, když to tam snažím se rukou. Já nevím, jak to mám natočit jinak, jo. Protože držím v ruce telefon, ale prostě... Za mě to osazení to je jako šílenost, jo. Hop, krásně to tam sedne. Jo, prostě originální. Ale do tohohle, do téhletý repliky. Jako já vám řeknu jednu věc, jo. To, aby si člověk opravdu, když to bude kupovat, tak fakt si vzal sebou asi ten vnitřní kroužek a prostě si to třeba vyzkoušel. Ale za mě, tyhle, viděli jste sami, jo, za prvý i ten žlábek tady na ten plastový kroužek, já myslím, že to je plast, nebo je to nějaká jiná hmota, asi plast, je opravdu fakt jiný, jo, co vypadá to úplně jinak. A za druhý, on má jiný rozměry, on ten chromovaný kryt toho kluzáku má prostě jiný rozměry, to je šílený, já si nedovedu představit, jak to dopasovat, nebo dovedu si to představit. Ale samozřejmě tím zase zničíte, musíte jakoby víc narovnat tohleto zkosené to osazení dovnitř. Ale je tam chrom je tvrdý, ale zároveň křehký, takže to bude mít tendenci praskat. A já jsem si to fakt koupil jako pokus, jo. A abych spíš pro sebe si to vyzkoušel, jak ta replika sedí, jak nesedí. Já ji ani na ten tlumič nebudu prostě nasazovat, nebo můžu to zkusit, jo, ale prostě jsem se zařekl, že ty repliky stojí jako za prd, jo. Když tak mě napište vy, jakou máte zkušenost s replikama. Hele, ono by to jakž takž fungovalo. Já nevím, jestli se to povede zaostřit, ale vidíte tam, že do toho kroužku to prostě nemáte šanci a jakoby dotlačit tak, abyste tam bez problémů dali ty 2,5 měsíčky. Protože je to prostě jinak navohejbaný. Na druhou stranu, turecká replika, já jsem od toho neočekával žádný zázrak, ale můžu vám třeba říct, že já jsem měl na panelce jsem měl indický ráfek a můžu říct, že ten indický ráfek, to je ta panelka, co jsem prodal, a můžu říct, že ten indický ráfek tvarem byl dobrý. Tam jsem na něm nepoznal jakoby na první pohled nic špatně. I materiál mě přišel tvrdý, takovej tuhej, nebyl tam ani vidět svár, jakoby ten spoj, což bylo fajn. Měl jsem ten ráfek, myslím, 4 roky na té motorce. 4 roky. Teď tu motorku jsem vlastně prodal, má i ten můj kamarád. Taky spokojenost, ten ráfek je furt stejný, jo. Ale turecká replika, podle mě je to pořád asi jedno velký špatný, no. Když tak mi napište do komentářů, jaký máte názor jako na repliky.
A já jsem říkal, já jsem to nechtěl házet, jo, repliky do jednoho pytle nebo do jednoho koše, jak se říká. Samozřejmě, já nevím, chcete koupit lanko, pláště, duše, dobrý, nedá se nic dělat, to je normální, to je spotřební díl, ale já prostě za mě fakt radši původní jakoby díl, samozřejmě je to takový levorezle, jo, ale radši původní díl, který když se zrenovuje, tak i za cenu nějakého optického nedostatku, než prostě tam mít takovouhle repliku, no. To je opravdu mazec. Ale OK, já jsem to chtěl jenom porovnat, no. Nic jiného jsem o toho nečekal. A fakt mi napište do těch komentářů, jo, jakou máte zkušenost s těma replikama a hele, uvidíme se příště. Přátelé, díky za pozornost, mějte se moc hezky a ahoj.